Pojďme doklepnout, co jsme začali v minulém videu. Druhá část, zprávy o dopadu od Tesly, ve které jsou zásadní informace pro investory Tesly. Začneme u aut. Myslím si, že moc dobře víme, jak Tesla cenově pozicuje svoje auta, ale i přesto Tesla zdůrazňuje, že počáteční cena modelu 3 v Americe je nižší než cena u Audi A4 nebo BMW řady 3 či Mercedesu 3DC, a to před jakýmikoliv úlevami od vlády. A když uvážíte celkové náklady na vlastnictví Tesly po dobu 5 let, tak Model 3 je srovnatelnější spíše s Toyotou Corolla než s čímkoliv jiným. Dále je zajímavé, že Tesla sdílí, že průměrný počet ročně ujetých kilometrů pro Model Y ve Spojených státech činí 13 800 km v porovnání s průměrnou spotřebou vozidla okolo 11 100, což myslím dává jasný důvod pro všechny skeptiky, že lidé nemají problém používat Teslu jako svoje hlavní vozidlo. Tesla také sdílela aktuální informace o degradaci baterií u modelu S a X. Po ujetí cca 320 000 km mají baterie degradaci v průměru pouhých 12%. Tesla sdílela docela podobný graf minulý rok, takže v tomto ohledu to není nic nového. Jinak doufám, že zahrnou i model 3 a model Y v blízké budoucnosti. Dále taky nic úplně nového, ale Tesla opět prokázala vynikající provozuschopnost na sítích supernabíječek z 99,95% v roce 2022. Tím, že sám nevlastním ještě Teslu a nejezdím v ní, tak nemám zkušenost u českých nabíječek, tak možná dejte vidět, jestli jste měli někdy vůbec negativní zkušenost za poslední dobu. Tesla také mluví o tom, jak v rámci dodavatelského řetězce vytvořili první bateriový pas na světě pomocí technologie blockchain, kterou sledování materiálu od dolu až po baterii, aby lépe pochopili emise a informace o lidských právech během celého procesu. Tesla tedy vkládá hodně úsilí do těchto oblastí, o kterých skutečně mluví napříč každým z jejich klíčových materiálů. Podíváme se zde například na kobalt, ale mají to pro všechny důležité klíčové prvky. Opravdu mluví o všech různých krocích, které podnikají, aby zajistili odpovědné získávání zdrojů. Pokud vás to zajímá ve větším detailu, doporučuji, ať se na to podíváte sami. Další velikou součástí Tesly jsou jejich zaměstnanci. Tesla uvádí, že v roce 2022 obdrželi 3,6 milionu žádostí o práci, což je o 20% víc než v roce 2021. Přes rozsáhlé propouštění v letošním roce tak Tesla výrazně rozšířila svou pracovní sílu během roku a zakončila tak rok se 127 855 zaměstnanci, což představuje 29% nárůst z roku na rok. Tesla se také umístila na druhém místě hned za SpaceX mezi americkými inženýrskými studenty, pokud jde o místo, kde by chtěli pracovat. Za mě osobně to je kritický point, pokud studenti z inženýrských škol chtějí právě k vám, tak máte obří výhodu nad ostatníma. V oblasti bezpečnosti práce míra úrazových případů u Tesly se snížila o 20% v roce 2022 proti roku 2021. Zprávu o dopadu zakončím jednou hezkou věcí, kdy Tesla zdůrazňuje, že každý jednotlivý zaměstnanec je také akcionářem a tudíž má přímý podíl na úspěchu firmy, což se samozřejmě nedá říct o tradičních automobilkách ve Spojených státech, ale i kdekoliv jinde. Každopádně, jestli jste nikdy ještě celý report nečetli, určitě vám to doporučuje, tam mnohem víc klíčových informací, na které se tady bohužel všechny nedostane. Link máte v popisku a já se na vás budu těšit u dalšího videa.